Po papírových smlouvách už dnes neštěkne ani pes. Proč také, když vše okolo pojištění můžete mít přímo v mobilu? Stačí si otevřít účet u ČSOB a využívat Smart Banking. Představujeme vám pojištění ve Smart Bankingu od ČSOB. Stačí se přihlásit do svého ČSOB Smart Banking. V menu na levé straně vyberte položku produkty a nabídky a klikněte na zónu pojišťovny. A bez dalšího přihlašování jste tam. Když jsme u těch papírových smluv, tak jejich elektronické verze najdete hned v první položce menu, která se jmenuje Moje smlouvy. Jsou tu dokumenty, které souvisí s vašimi pojistkami. A to přehledně na jednom místě, vždycky po ruce a hlavně bezpečně. Tady vám je nikdo neroztrhá. Jednoduše si vyberete smlouvu, která vás zajímá a hned uvidíte její detail. Můžete si zkontrolovat platnost smlouvy, vytisknout daňové potvrzení nebo otevřít související dokumenty. Již brzy i zelenou kartu. Takže pokud si ji zapomenete doma, máte ji v mobilu stále u sebe. No a když je potřeba, tak můžete své pojištění rovnou i zaplatit. A je to. Když tedy máte všechno řádně pojištěné a ono se náhodou něco stane, není nic jednoduššího, než škodu nahlásit právě přes pojištění ve Smart Bankingu. V menu vyberte položku Oznámení pojistných událostí a pak druh pojištění. V pouhých 5 krocích dokončíte předvyplněný formulář a doložíte škodu. Třeba tak, že přímo z telefonu nahrajete fotky škodní události. A nemusíte už nikam chodit. Všechny své nahlášené pojistné události, včetně těch z minulosti, máte také přímo po ruce. Stačí mrknout do přehledu mých oznámení a okamžitě vidíte, v jakém jsou právě stavu. A jestli si čímkoliv nejste jistí, jděte přímo do sekce Moje zprávy. Tam najdete komunikaci s pojišťovnou a nic se vám tak nestratí. Také si zde můžete sjednat nové pojištění, které právě potřebujete. Stačí zvolit položku online sjednání a za chvilku máte hotovo. Třeba na poslední chvíli, kdy se chystáte vyrazit někam na dovolenou. Jak vidíte, s pojištěním ve Smart Bankingu to zvládnete levou zadní. Do pojišťovny už chodit nemusíte, naopak můžete jít kam chcete s pojišťovnou v kapse.